ven podívej, co je v novinách. Tvoje křížovka. Už jsem ji vyluštil. Když host dlouho neodchází, je třeba vzít si do ruky hůl. Co je? Stalo se něco? Stalo. Před 10 lety. Marlen, prosím tě, už zase. Žeráre, už i sousedi si všimli, že je něco špatně. Tak se rozhlídni. Víš, tak já tady nemám. Já se dívám teda. Já tady nemám ručník. Nebo aspoň ještě nějaké ručníky, nebo... Podle scénáře, že tady má být skřínka, jo. Dveře do vedlejšího pokoje. Já nemám kostým, já ten kouk prostě... Takhle se film točit nedá. Bez vás to asi nepůjde. Milenec. Daruj pět.